Vítejte u představení šampiona Dan Vávra. Dan Vávra využívá svých legendárních influencerských schopností k dosažení svých cílů ve hře. Jeho ostré lokty a tvrdá mluva jsou ideálními prvky k tomu, aby vedl svůj tým k vítězství. Pasivní schopnost pana Vávry je napoleonský komplex. Ty vole, mě strašně sere, jsem menší než ty. Tento šampion má neutuchající potřebu se přeměřovat s ostatními šampiony. Všude vypadám malý, protože jsem strašně velký, ty vole. Do každého šampiona, který je vyšší než on, dává o 50% větší damage. Napoleonský komplex mám! Legenda je kvéčko Dana Vávry. Tato abilita zároveň vystihuje Danův společenský status. I přesto, že k tomuto označení nemá kladný názor. Být legenda je takový na hovno, protože pak se tě všichni bojí. Jelikož je pan Vávra legenda, tak mu tato abilita umožňuje plnit nejtajnější přání jeho spojenců. Aby se vám, pane penis, protáhnul o 3 cm aspoň. Ale já ho mám furt malej, protáhnete mi ho ještě, prosím? Uvidíme, no. Někdy dokážete být opravdu zlý. Jako uznávám, že asi nejsem úplně pro každýho kousnutelný člověk, no. A jak si vlastně pan Vávra vybírá spoluhráče, na které použije své kvéčko? Mě úplně ahoj. Jedno prostě, jako jestli je to komunista, nebo prostě ODS, nebo no. Kdokoliv prostě. Další z abilit mistra Vávry je influencer. Každý, kdo se opováží vstáhnout ruku na pana Vávru, pozná jeho nekonečný influencerský hněv. A já jsem influencer, tímhle. Jsem si vyžehl košili kvůli vám. Pan Vávra svou tvrdou mluvou dokáže své spoluhráče naprosto vyhecovat. Těch sraček, když se nevydáte cestou do prdele. Tvrdá mluva zvýší všem přátelským šampionům v okolí damage o celých 50%. Přijde mě některý ty týpci, jsou fakt jako degeni, no. Urážkami na nepřátelský tým své spoluhráče vyburcuje k lepším výkonům. Ale většinou to jsou jako starý sračky. Ti mají to úplně všechno v prdele. A kdybyste si náhodou mysleli, že nepřítel má nějakou šanci, Vávra vás přesvědčí, že... Nemají, vole. Když už všechny ability selžou, přijde čas na ultimátní abilitu naštvání. Kurva do prdele, to jsem ale dneska nějaký naštvaný. Dan Vávra všechny nepřátelé vlastnoručně zbuší. Jsem dneska nějaký naštvaný. Pan Vávra se opravdu naštve a všem nepřátelům rozkope držky. Jsem dneska kurva nasranej. Yes, I will kill you. Masake. Yes, I will kill you. Yes, I will kill you. Yes, I will kill you. Oh můj bože, pane Vávra, kolik tohle bylo damage? 900 něco. Možná jste si už všimli, že Dan Vávra je influencer a jeho skrytou pasivkou je možnost poskytovat rozhovory přímo ve hře. Pane Vávra, jak jste dokázal vyhrát? No, střílel jsem ho do hlavy, že? Po dědovi talent. Aha. A jak vás bavila tato hra, pane Vávra? Já nevím, mně to prostě přišlo jako, že to vohovně. Jako nevím, co se na tom komu líbilo. Poslední otázka. Měl jste někdy nějaké nápady na vylepšení lolka? Nápady má každej, jak díru do zadku. Důležitý je ty nápady zrealizovat. Děkuji za zhlédnutí představení šampiona. Nezapomeň dát like, odběr a zvoneček. Také video sdílej, pošli předplatné, donate nebo ledvinu. Cokoliv. Hele ty vole. Já jsem autor Pornodůma.